Takže čus lidi, já jsem Dave a dneska si vylezeme na takovej menší stožárek. Je to malý stožárek, má něco okolo 30 metrů, bývalá, řekl bych, praska, traťový rádiový systém železniční. Tady jsme u trati. Už je nefunkční docela dlouho. Anteny tam sice jsou, ale kabely jsou odstřihaný. Ten domeček tady, ten už je taky prázdnej, tam jsou akorát zbytky. Zbytky nevyužitelný. Takže dlouho jsem nikde nebyl, tak zase jednou někam vylezu. Tak jdem na to. Možná za chvíli pojede vlak. Pač, je to ty vole. Nejsem to teda poprvé, ale tady jsem si vždycky rozbil hubu. Už jsem si myslel, že se nespálím po kopřivy. Tak. Ale lidi sem chodí. Protože tady je vyšlapaná cesta. Řekl bych, že dost sem chodí. Tak jo. Ještě si vezmu rukavice. Tak. Jinak tady v předešlých videích jsem se jistil, a tady ne, a je to z toho důvodu, že žebřík se nachází uvnitř konstrukce toho stožáru, takže člověk v případě jakýmkoliv, tak vlastně se můžu jednou nohou se třeba prostě takhle se rozkročit nebo něco, v tu chvíli si ulevit. Jo, než stát na žebříku takhle, jo, nebo cokoliv. Tady si člověk prostě takhle krát opře a má volno. Hlavně důležitý je, když člověk někam leze, tak zbytečně nespěchat. Tak se člověk unaví a třeba, jako se mi jednou stalo, to jsem zkoušel s kamarádem, jak dlouho mi to potrvá nahoru. Jo, fakt jsem jako zabral, aby poté jsem běžel nahoru. A někde v těch místech, možná ještě kousek vejš, mě začaly brát křeče do rukou a to jsem byl posranej, protože si říkal, tyhle, tak mě chytnu křeče a já nebudu moct ani nahoru, ani dolů. Naštěstí teda dobrý. Vrtulníkem mě sundávat nemuseli. Chvíli jsem si odpočnul, pak jsem to pomalu slez dolů a dobrý, jo, ale však by se neměl přetěžovat, když cítí prostě potřebu si chvíli oddychnout. Prostě tak jako bez přemýšlení si oddychnout. Že člověk nechce, aby třeba 30-40 metrů nad zemí člověka začaly brát křeče do rukou, cokoliv. A už se to solidně houpe. A je tu nádherný výhled ze zhora. Nejlepší bude tamhle, ale už tady jako je docela hezky vidět. Jinak, minulý videa byly natáčený na kameru Olympus TG Tracker. A teďka jsem si pořídil GoPro Hero 10. Takže by mělo být lepší audio, lepší obraz, jo, celkově všechno lepší. Stabilizaci mám, Horizon Leveling mám zapnutý, takže by to mělo být docela jako v pohodě koukatelný. Tak, tady to je.
Nechci říkat, kde přesně to je, ale bych řekl, že asi tady to poznají všichni. Všichni, co tady někde poblíž byli, bydlí nebo něco. Zkouknu, jestli mi to natáčí. No, v tom popruhu na kameru na hlavu se člověk potí jako prase. Fakt jako prase se v tom člověk potí. Tak, já se pokusím tady nesletět dolů. Ale jsou antény. A tady jo, je střižený koax. Zase to není střižený, ten je snad vyrvaný. Protože nechápu, jak mohla zůstat izolace vůči středu. Mohla zůstat takhle vevnitř. To bych řekl, že je vyrvaný. Ale tady je to hezký. A se mi líbí. Doufám, že mám dobře nastavenou kameru. Jo, je to úplně poprvé, co ji takhle mám. Takže to jsem ji nastavil dobře. To uvidím až při editu. Pokud jsem, když tak pojedu znova. Docela horká je už. Uvidím, no, snad na mě nevyletí přehrátí. Jinak teďka bude asi jako každý video trošku jinak editovaný. Protože si ještě jako s tím editem si tak jako budu hrát a zkoušet, co jako se mně líbí nejvíc, jako co se mi nejlíp dělá. A takhle, jo, ne. Nebudou teďka vyloženě všechny stejný. To první video to bylo editovaný tak jako hodně narychlo. To druhý jsem si dal trošku víc práce, ale zase tam se mi to nelíbí, že tam je to takový. Tohle bude taková pohodička třeba, tohle chci udělat i bez hudby. Bez hudby, prostě tak nějak jako sestříhaný. Třeba mně se takovýhle styl videí prostě bez hudby a takhle. V případě těch stožárů třeba líbí víc. Jo, než tam spát nějaký kraviny. Ještě uvidím, no. Jak to vyjde nejlíp. Ještě zkontroluju. Zdali mi... Já teď doufám, že nehodím hubu. Tady mi natáčí kamera. Jo, dobrý, jede to. Protože co jsem tak jako koukal i u lidí jako na YouTube, není na ně až zas tak velký spoleh. Že jakoby vypínají se kvůli třeba přehrátí, občas se stane, že to zamrzne nebo tak něco. Takže ještě zatím jako nevím, co si o té kameře mám myslet přesně, jak moc jí můžu věřit. A zatím, co jsem si s ní tak jako lehce hrál jenom, tak zatím se mi nestalo, že by mi zamrzlo. Vlastně jenom jednou, to jsem si hrál s nabíjením. A jo, tam se stalo, ale tam to tak nějak i chápu, že když jako častěji dostává zapnout, vypnout nabíjení a u toho jsou byly ještě pokusy o zapnutí, takže prostě to je moc informací najednou.
vždycky ten Olympus, ta kamera akční, tak se mi stávalo, že ona byla dlouhá, jo? Že není plochá, jako v případě GoPro, ale je plochá. To znamenalo, že jsem se mlátil o žebřík nebo o gramle s ní. To GoPro, chtěl jsem ho hlavně kvůli tomu, že je plochý, že není dlouhý, takže o něco s ním praštit nebude až zas tak jako častý, nebo častý. V úzovkách jednoduchý, jako s tím Olympusem. Ještě můžeme podívat. Tady nic není, no. Já zbytky. Fuj, smrdí to tam. Tak. To bylo všechno tohle. Já doufám, že se vám tohleto video líbilo. A já doufám, že teďka bude čas lézt trošku víc točit. Hlavně, že bude kam. Doufám, že se vám video líbilo, však dejte like nebo odběr. No a někdy zase příště. Čau.